Dámy a pánové, dneska vás vítáme na první tiskovou konferenci Clash of the Star. To bylo úžasný, ten větr. Koho bys si chtěla vidět na Clash? Chtěla bych vidět asi Freeskuta. Jo. A myslíš, že tady bude? Myslím si, že jo. Na koho by ses rád podíval? No asi na Adama Kajumiho nebo na X-Holakis. Jasně. A myslíš, že tady budou? Jo, říkali to. Neustází ode mě. Tady být i Opat, má 4. Kdo to je? Opat, jeden youtuber. Jo, Opat, jo. No. Kdo to je? Youtuber. Youtuber, mhm. Natáčí lolko. Natáčí koho? Lolko natáčí hru. Jo, aha, tak uvidíme. Třeba nějaký lolek. Wow, takže máme prvního zápasníka. A to je? Lámač páteří. Lámač páteří. Řekni to? Tak jo. Já taky zlomím páteř. Jednou. Takže ahoj, já vás všechny zdravím. Ve stylu. Sledujte můj merch, kupujte. A těšte se na Clash of the Stars 4. Peace. Počkej. Ty seš ten zápasník? Yes. Oh my god. Asi nevíš, kdo jsem. Vůbec. Co natáčím? Tak jsem zápasník ze všema. Dá se říct bezdomovci, feťáci. Co se tam stalo? Já umím česky, nemusím to říkat třikrát. Dostal jsem pěstí, no. Pocity v pohodě, bude to dobrý zápas. Těším se na to. To říkáš ale vždycky. Říkám to vždycky, ale tentokrát... To bude, jo? Tentokrát to bude jinak. Jak jinak? Říkáš vždycky, jo, rozsekáš ho, sorry pro češtiny. Rozsekáš ho, vymydlíš ho, ale nikde to tak není. Tak dneska to bude jinak? Všechno dělala hlava. Hlava je tentokrát v pořádku. Je nasměrovaná na vítězství, takže tentokrát win. Win. Promiň, ale máš krásný vlásky, líbí se mi to, fakt dobrý style. A můžu se zeptat něco, jakože osobně mě to zajímá. Kolik máš zápasů se sebou? 74. 74 zápasů? Oh my god. Ty jsi úplná hvězda. Tak hvězda nejsem, v amatérském ringu to je a není tolik. Na můj věk to je asi adekvátní, pokud se tomu člověk nějakým způsobem aktivně věnuje a chce něco dokázat, takže... Ale už to nějaký číslo jako je. Takže dneska večer to bude, nebude, nebude nic. Dobrý večer. A vy jste kdo? Já jsem král Berouna Vasa Flux. Oh my god. Takže já vůbec nevím, kdo seš. Já jsem zápasník. Zápasník? A s kým? Alešem Olejníkem. Připravoval ses na to? Teprve budu, ale já si myslím, že nemusím. A vypadáš docela fešnej, no. Úplně jiný typy. Hele, řeknu ti, že jsem zvědavá, jak to dopadne. Já vám moc děkuju. Ty milý kluk. Fakt ale. Díky, čau. Já už jsem měl zápas proti Roubičkovi. Filipovi, že jsme byli dva na jednoho. A byl jsem u kolesa v rohu. Wow. Tak to jsem byla moc já nebo ty? Prosím? Já nejsem tak dobrý jak on. Já mám málo zkušeností, on má... 5-6 zápasů, já mám jeden a to ještě 2 proti jednomu, takže to bude, je to pro mě velká... Počkej, něco řeknu, tak on má prostě, ty říkáš, že je zkušený tady to, ale ještě nic nevyhrál. No... U nás. No vyhrál proti Roubíškovi. Kdy jako? To bylo ve trojce jsem byl právě 2 na 1, ale proti Roubíškovi. Sorry, tak to smazný, protože ale... to jsem neviděl asi. To jsem byl asi pod parou. A nebo jsem byl, no, asi jo. Já jsem tady, protože už jsem byl skoro na všech tiskovkách, chci se podívat, co tady bude zajímavého. Já jsem volil Andreje Babiše a nestydím se za to. A víš proč? Protože Andrej jako jediný nám pomohl. Že já ho znám osobně, dostal jsem mu koblihy, dostal jsem mu něj 4 kafe, nažral jsem se, nabil jsem se, to bylo občerstvení, to jsem nikdy nedostal. No jako ten Kalousek, ani u něj jsem nedostal nažrat. Najednou, jo? Já tebe taky rád. A na mě byl tak zlej. To nevadí, ale s kým zápasíš?
Hele, s Max Greenem a s Kalubou. Dva na jednoho, nebo tři na dva, nebo jak to je? Všichni tři proti sobě. To ti nevychází, že? Ne, počkej. Ty? Já? Proti. Dvouma. Dvoum a oni proti sobě taky. No je... Cože? Počkej, jo, cože? Chápeš to? Jo, už jo. Jako tři proti sobě? Všichni, gangbang. Totální gangbang. Jo. Wow. Vy jste teplý? Jsem a nestydím se za to, já to klidně řeknu. Oh my gosh. Já jsem asi taky z vás tepla. Víš, jak vypadáš jako moje morče? A v dobrý smyslu, jako. Víš, jak je takový morčátko, víš, jako je takový malinký. To znamená, že, prosím tě, takže ty jdeš proti, nebo, jak to je? Jdu proti Kalubovi a Ondrovi, kluk s kamením. Doufám, že bude zajímavý zápas. A já jsem musel tam rozjebat takovou tu show, že jsem musel vzít ty ouška, rozdupat to tam, protože vím, že v dnešní době mají rádi lidi show a prostě to tak musí být. Já jsem show businessman a jsem v pohodě. Co, cože jsi? Show businessman. Já jsem show business. Yes. Takže vy jste zápasnice? Ano. A kde? V Clash of the Stars? Teď už ano. Cvičíš? Trénuješ? Jinou otázku? Ne, netrénuju. Zatím netrénuju, ale když jsem viděla Anet, tak asi začnu. Tak moje sagra. Myslíš si, že jí zabiješ? Hele, to asi ne, ale budu se snažit, abych se tam předvedla. Jedeš prostě tréninky nebo na to prdíš? Ne, jedu. Jedu tréninky, snažím se na maximum, protože vím, že Míša má černý pásek v jiu-jitsu. Takže to je jak se řekne česky? Regulérně. Regulérně, sorry. Takže konečně regulérní souboj. Co říkáš na tiskovku, na průběh tiskovky? Ale mrzí ma to, nemal jsem viacej priestoru. Bola som na nejaké blbosti, ale bolo to zaujímavé. Nechávam si viacej na to na 4 oči a na ďalšie tiskovky. Uvidíme, je toho veľa. A nebudeš mít takovýho času, takže musíš to prodat co nejdřív. Proč se tak hejtujete tak moc, že to je vyhrocený? Tak vlastne začalo to na Instagramu nejakýma blbýma komentářema a tak. Jenže tady až to pak přehnal, když začal něco říkat jakoby ohledně mýho syna. A to se mi úplně nelíbí a teď si to prostě vyříkáme v kleci. Co tady děláš? Já jsem teďka šel z letiště z Kolumbie a nějak jsem se tady objevil. Z Kolumbie, jo? Počkej, ty jsi sakl, můj sakl. Jsem tvůj sakl, no? S Natanem, z Oktagonu. Jak si kurva na něj věříš? Ale věřím si, on má stejně vysoké jak já, váhu budeme mít 80, což máme teďka oba podobnou. On prohrál s Adamem v prvním kole, to tak jako nějak vzdal. Já jsem vydržel 3 kola, prohrál jsem na body docela těsně, takže myslím, že mám docela velkou šanci. Uvidíme, co sáskaři na to. Že vyjdete 2-2, nebo jak to je? Ano, 2-2. 2-2? 2-2. Tak, myslíš, že to vyhrajete? Jasné. Jo, vyhrajete to? Jasné. Jste ty na 2-2? Ano. Oh my gosh! Ježišmarja, vy jste takový jako moment. Vy jste hrozně jako holčičky, jako já. Že my jsme úplně čekali, že to někdo pově, že my budeme vlastně taky ten wow efekt toho, že nikdo nebude čekat, že my jsme do toho vůbec šli. Že rozbijete, ne? Rozbijete? Jasný, že rozbijeme. Věříte si? Samozřejmě. Zkušenosti žádné, taktiky žádné, prostě trénink. Nic? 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 Oh my gosh, tak to bude totální sekec smazec. To je pňuma. To je pňumka. This is my pňuma. Hezky voní. Jaký si myslíš, že máš šance? Já si myslím, že šance jsou vždycky 50 na 50. No právě to je nahovná otázka. Takže... Rozbiješ, jo? Když ho nerozbijem já, tak tam pustím fúfan, ho ručně rozkuše. Jak proběhla tiskovka? Tiskovka proběhla velmi dobře. Tiskovka proběhla dobře. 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 Špatně artikuluju, viď? No, to hezky mluvíš. Ne, ty jsi taky nejsi Čech, viď? Já jsem taky nejsi Čech, není to vidět, ale nejsem Čech, ale. A co jsi? Já jsem jakoby nějaký taky polobůh.
A já jsem, a počkej, já jsem polopíčala. Chtěla bys ještě jednou zápasit? Hele, asi jo. Líbí se mi jako ten kickbox, ale nemám žádnou soupeřku, všichni se bojí. Mně se líbil zápas, že bysme šli já a vy, že jo, ty a sestra, ale to se vám prej nelíbilo, takže asi ne. Když už je dva na dva. Holekis, ty, Segra a já. To bylo dobrý, ne? No tak jestli byste souhlasili, tak podle mě víš. Za velký prachy jo. Není problém. Že připravit si biliony. Jak dlouho jsi měl ženskou? 3 měsíce, já když tě vidím, tak jsem úplně hotovej. Tě líbe. Hele, jdu s Pagim, což je slovenský wrestler, respektive zápasník. Myslím si, že to bude pěkný zápas, jsem oba stejně vysoký, což se mi stalo poprvé v životě, že budu mít stejně vysokýho soupeře. Zároveň stejně těžký, jo, takže pořádný chlap. A vypadá to, že bude zkušený. Takže, jo. No tak to je paráda, takže se těším, čekejte fakt jako pěkný zápas. Vy jste taky zápasník? Prosím. Zápasník? Cože? Zápasník? Ano, jsem zápasník, jasné. A opravdu, opravdu? Opravdu. Ale ten je sexy. Tak, je fakt? Musíme být opatrný, ale. S kým zápasíš? S Tomášem Chlupem. Chlupem? Ano. Jako chlup? Chlup. Jako chlup. Ty jsi něco vyhrál? Něco málo jsem vyhrál. A co jsi vyhrál? Love Island druhou sérii. Mám se klonit? To je přítelkyně? A kamarádka? Hodíte se k sobě. To nevadí, rozbujeme ho i tak. My jeho potom. Hej! Kdo jsi? Abe Charvat, youtuber a tiktoker. A s kým zápasíš? S Jardou Kotlárem. Věříš si na to? Jasně, musím si do to věřit. Trénuješ? Trénuju jak pes. Jak pes hav hav? No, tak nějak. Fandím ti jako každým. Pane bože, vy máte hlavní zápas. Ano, je to tak. Je to tak, mám hlavní zápas. Počkejte, a s kým teda? S Krištofem, to je vítěz Love Islandu. Těším se moc, je to první zápas. Z bojový sporty jsem úplně nedělal, ale připravím se. Nikdy? V kleci ne, jako něco maličko. Fakt maličko na střední. Co je maličko? Na střední, nevím, 2 měsíce box a jinak prostě teďka kvůli YouTubeku jsem točil nějaký videjka s procházkou a podobně, ale... No. Máš hodně followers? Mám nejvíc, ale neúplně nejvíc. Koupil jsi si je? Nejsledovanější v České republice. Mám je z různých biznisů, začal jsem brzo Instagram a moje minulost je krásná. Kolik jich máš? 1,4 milionu. Co ti myslíš, že je tvoje minulost krásná? Tak nechci se říct, že je krásná, byla jako docela šílená. A v jedné době jsem ho mladý natáčel i filmy vlastně pro dospělí. Jako já. Yes, přesně tak, takže... A pro geje? Prosím? Pro teplouže? Přesně tak. A... To nevadí, mi se to líbí. Ale můžu něco říct, že herec začíná prostě tady tím, aby věděl, do čeho jde. Je to tak? Jako člověk si zkusí, no. A... No a tak začal můj Instagram a pak jsem vlastně přesedala na crossfit a na různé věci hezký. Jsou tak krásný. Čau, Lesi.
vyzývám tě do Clash of the Stars 5 v O2 Areně, jestli to nepřijmeš, tak jsi sráč. Co tady děláš? Já tady to vlastním. Takže a piješ? Ne, já to tady vlastním. Vlastníš? To je můj klub. Ty mi to neukáž, pojď mi to ukázat. Pojď mi to ukázat, dělej! Pojď mi to ukázat, to nevadí. Holky, tak co říkáte na tiskovku? Tak já jsem velmi spokojná. Čekala jsem to horší, byla jsem trošku vystresovaná, všechno bylo úplně super. Užila jsem si to. Přesně tak, teď už jenom pohoda, všechno z nás opadlo a můžeme si učit... Co? To jsi lízala, prosím tě. Kolik je tě? Jako let, jo. To je nelegální, to říká. 38. What the fuck? To dobrý, já bych říkala. Můžu? Dobrá je dobrá. Proto měla ta holka ten jazyk modrej. A už vím, proč se kamarádíte vůbec. Protože jsme normální. A to není dobrý. No, jako to, že se kamarádíme teďka, neznamená, že v zápase se nemůžem vyrotit, jo? To ano, takže to bude profesionál. Hele, já ji zmlátím, když se teď bavíme, to jako na tom nic nemění. Určitě ne? No rozhodně ne, dostane do držky prostě. Já jsem rád, že jsi dneska s náma, že děláš ty nejlepší rozhovory a že jsi součástí Clash of the Stars. No, já si myslím, že tiskovka byla jako vždycky hodně zajímavá, utekla jako voda, byly tam vyhrocené situace, byly tam zároveň taky pokorní a slušní fajteři, takže každý si přijde na své a myslím si, že skvělá pozvánka na nadcházející gala večer. Ty jsi dvojče? A kde máš druhý? A já nemám dvojče, ale. Myslím, že jste kamarádka. Ne, neznám vás. To jsou dvojčata. Silvie, to jsou dvojčata, já to jí nemám. A stejně jsme hezčí.